tyhle dveře čekaly na potažení hrozně dlouhou dobu, protože se toho bojím. Proběhlo zešikmení, aby ten přechod byl plynulý. Jestli se povede, uvidíme. To jsem ještě nedělala, to mi určitě půjde. Takže dveře budou... Tak, zrovna se mi to zaseklo. Ale jo, jde to. Tak, fin. Teď a ještě, abych nebyla nemile překvapená, když to otočím na lícovou stranu, ale z rubový jsem maximálně spokojená. A hotový dveře. Já jsem úplně z toho vycvrkaná a zítra se tam na to ještě, my už dneska toho máme dost, zítra se tam ještě na to přidělá krásná klika a bude to po roce, ty brďo. A konečně máme namontovanou kliku. Nádhernou. A dveře jsou kompletní. A dají se dobře otvírat. A hezká povedená práce. Druhý šikmý dveře na záchod jsme očalounili už dřív. A takový improvizovaný zavírání, to je vlastně věšák normálně na zeď, na šály a na oblečení. Tak to jsem otočila a máme to tady jako kliku na otvírání.